Je to tak. Já vím, že je to těžké, ale je potřeba to probrat. I vám všechno krásné. Tak Marie píše krásný den s úsměvem. Já to dnešní ráno moc úsměvem a úsměvným tématem nezačnu. Samozřejmě vás všechny vítám u tohohle živého vysílání, které pro vás, kteří jste tady poprvé, tak je na programu vždycky v neděli v 9 hodin ráno. Já se takhle snažím vždycky odvětrávat témata, která vás trápí, která vás tíží. A to tak, abyste se naučili nejenom o tom mluvit, o tom, co vás trápí, ale taky, abyste se naučili o tom trošku jinak přemýšlet. Hlavně o situacích, ve kterých si myslíte, že jste bezmocní a beznadějní. A to je právě tohleto téma, o kterém dneska budu mluvit. Tohle téma. Jak umlčet manipulátora? Víte, já bych vám strašně moc rád teď řekl, že všechno, co krásně začíná, tak buď neskončí, anebo to skončí taky krásně. Ale ono, to, co krásně vypadá, tak se časem může proměnit v něco opravdu odporného. Já bych si moc přál, aby to, o čem teď budu mluvit, nikdo z vás nepoznal. Na druhou stranu, pokud už to poznáte ve svém životě, tak prosím vás, tu zkušenost neproklínejte. Protože je to zkušenost, která se vám v budoucnu bude hodit, třeba v jiných úrovních vztahů. Když poznáte manipulaci v pracovních vztazích nebo v rodinných vztazích, třeba ve vztahu k vašim příbuzným nebo od vašich rodičů nebo od vašich dětí, tak se vám to někdy může hodit třeba i v partnerském životě. Protože manipulace jako taková má stejné znaky. Ale samozřejmě nejbolestnější je tam, kde vám na tom druhém člověku záleží. Víte, když vás někdo manipuluje, já nevím, v obchodě, nebo v práci i, tak můžete z toho místa odejít. Na tom člověku vám tolik nezáleží. Ale když ta manipulace přichází od nejbližšího člověka, tak je to strašné, protože vy nejenže zažíváte nějakou toxickou energii, kterou musíte pohltit, ale vy současně přicházíte vlastně o vztah. Přicházíte o člověka, o nějakou jistotu, kterou jste v tom člověku měli, nebo jste si alespoň mysleli, že tu jistotu budete mít. A o tom se dneska budu bavit. Já se budu bavit o manipulaci v partnerském vztahu, respektive ve vztahu, který už partnerský není, protože vy z toho vztahu odejdete, třeba právě kvůli té manipulaci. Ale pokud s tím manipulátorem máte nějaký společný závazek, třeba dítě, tak se může stát, že to dítě se stane předmětem té manipulace. A ta manipulace přes to dítě půjde stále proti vám. Já vám to vysvětlím. Vždycky je to pro mě těžká věc, když mě navštíví člověk, v tomhle případě žena, na první pohled, víte, frustrovaná nebo bezmocná nebo bez energie, která jenom věřila lásce, věřila člověku, do kterého se zamilovala, se kterým měla rodinu. A najednou ten člověk se proměnil, stal se velmi toxickým a na konci byl rozchod s tím partnerem,
což nikdy není snadná věc. Prosím vás, kdo si myslíte, že manipulace skončí ve chvíli, kdy manipulátora opustíte, tak jste vedle jak ta jedle. Protože ten manipulátor změní svoje chování. On nepřestane s manipulací, on jenom změní strategii, kterou na vás jde. Takže pokud si dovolíte, já dokonce potrhnu to slovo dovolíte z jeho pohledu, když si dovolíte od něj odejít, čímž mu naznačíte, že jeho manipulace není dostatečná, že to je chudáček, tak on nepřestane. On naopak tím svým zraněným egem vás začne provokovat jiným způsobem. Víte, manipulace je možná dvojí. Buď je to manipulace přímá, anebo manipulace nepřímá. Přímá manipulace znamená, že ten člověk, který vás manipuluje, je přímo u vás. Třeba je v jednom pokoji, v jednom bytě. Proč se tomu říká přímá? No, protože on na vás přímo působí svými jedovatými slovy a i hned vidí na vás, na vašich reakcích, jak to funguje, jestli ta jeho taktika je účinná. Takže když si dovolíte tohle člověka opustit, tak ho připravíte o možnost přímé manipulace, což ho pořádně štve. Protože on ztrácí zpětnou vazbu, on neví, jestli ta jeho taktika dál bude účinná. On musí spoléhat v tu chvíli na nepřímou manipulaci, což vypadá tak, že on si najde nějakého prostředníka, přes kterého vás bude manipulovat. Může to být váš rodič, vaši rodiče, kteří toho člověka mají za úžasného chlapa nebo úžasnou ženskou. Víte, manipulátoři, jedna z jejich největších, nechci říct si předností, ale prostě nejtypičtějších vlastností je, že oni jsou schopni navenek působit opravdu dokonale idealisticky. Takže vy potom, když toho člověka opouštíte, tak máte docela velký problém u svého okolí, protože všichni se diví. Ty opouštíš takového člověka, dokonalého člověka. Teď jak byl usmívavý a příjemný, jak tě pořád objímal před ostatními. Ale oni už neviděli, co se děje v tom vztahu. A tak tenhle ten člověk má připravenou půdu pro to, aby po vašem odchodu navštívil tyhle lidi a začal nějakým způsobem s nimi manipulovat. Třeba jim říkat svoje teorie o tom, jak jste špatní, jak jste to pokazili. A nebo začne dělat takové ty jemné jehličky typu: já vám, drazí rodičové té partnerky, nemůžu ani říct, proč odcházím, protože já přece jsem gentleman. Já nemůžu říct, co strašného mi provedla. Takže on vlastně nic neřekne. Ale v hlavách těch rodičů, kteří mají tohle dokonalého člověka před sebou, vidí, jak je zhroucený, tak oni vůči vám začnou uplatňovat vlastní domněnky. Začnou si domýšlet, co ta naše dcera nebo co ten náš syn provedl strašného. No a protože představivost je bezmezná, tak si dokážou představit opravdu cokoliv. A nebo stejným způsobem může manipulovat vaše přátele, a nebo bude manipulovat vaše děti. A teď vám vysvětlím, kdy k tomu dojde. Víte, každá manipulace na začátku vztahu není rozpoznatelná. Vy nerozeznáte milujícího člověka od manipulujícího. Proč? No, protože to je ten trik, to je ta strategie toho manipulátora, který se k vám přiblíží a v podstatě dává vám všechno to, co vám chybělo doposud. Takže on vidí na vás, že třeba jste po rozchodu, že jste zlomení, že jste zranitelní, že potřebujete lásku, obětí, pochopení. No tak v té chvíli vám nabídne tu lásku a to pochopení. Najednou vám dá všechno to, co vám chybělo poslední dobu, anebo třeba od malička. Třeba vám chyběla láska od malička. A najednou on přijde a dá vám ji. No co to pro vás znamená? No váš mozek si začne říkat, tohle je ten nejlepší člověk, jakého se mohl nebo mohla potkat. Tomu se říká top of mind. Top of mind znamená, že si někoho zafixujete jako tu jedinou možnou osobu nebo tu nejdůležitější osobu. To znamená, vy si takhle připustíte do svého srdce člověka, který vás ale nemiluje, který vás jenom chce využívat nebo zneužívat. Chce vás třeba ovládat. A teď nechme stranou jeho motivy. Třeba je to člověk, který mu to dělá dobře. Hladí to jeho ego, nebo je to slaboch. Potřebuje se na někom mstít po tom, co se mu stalo třeba v dětství.
To je jedno, nechme jeho motivy stranou. Je to člověk, který vám sugeruje, že je ta nejdůležitější osoba pro vás, ta jediná osoba pro vás, že on jediný vás miluje. A co se stane ve chvíli, kdy někomu plně důvěřujete? Co se stane? No stane se to, že se tomu člověku svěříte. Začnete mu svěřovat i ty svoje největší, nejniternější obavy. Ta svoje nejslabší místa. No samozřejmě, když v něm vnímáte nejlepšího možného partnera, který navíc vám pomáhá se vším, co potřebujete. A řekne, co ještě potřebuješ? Co tě ještě trápí? Otevři se mi, ukaž mi tu svoji 13. komnatu. Otevři tu svoji pandořinu skřínku a řekni mi to, co si ještě nikomu neřekla. No co se stane? No vy najednou řeknete celou svoji minulost. Řeknete, za co se stydíte třeba, co se vám někdy stalo, protože věříte, že ten člověk vás chrání. A nebo řeknete, čeho se bojíte. Dejme tomu, řeknete, že máte velký strach z toho být sami. Tak když tohle to řeknete manipulátorovi, on si to zapíše. Ten člověk se bojí samoty. To využiju. A nebo řeknete, mně záleží na vztahu s mými dětmi. Pamatujte si to, fixujte to. Mně záleží na vztahu s mými dětmi. Ten člověk si to zapíše. A pak po čase tenhle milující andílek promění svoje chování. Vy si začnete říkat, co se s ním stalo, jak se mohl tak změnit. Ale on se nezměnil. On se teď stal tím, kým vždycky byl. Jenom mu spadla ta maska. Víte, tady mám takovou knížečku, která se jmenuje Lež. I to je o manipulaci. A tady je ta maska, kterou ten člověk měl nasazenou a najednou ji sundal. Ale vy to nevíte. Vy si myslíte, že ten anděl, kterým byl, tak tady někde je. A že vy můžete za to, že ten andílek zmizel. Respektive on vám to začne říkat. Promiň, že se k tobě chovám jinak, ale mně se nelíbí, co děláš. Mně se zdá, že mě dostatečně nemiluješ. Protože kdybys mě dostatečně milovala, tak by ses přestala vídat s touhletou kamarádkou, která se na mě špatně dívá. Přestala by ses vídat s těmi svými rodiči, kteří na mě pořád vidí něco špatného. Přestěhovala by ses ke mně. Opustila by si svoji práci a nechala by se s mnou živit. On vypadá úžasně, ten manipulátor, víte. Akorát do chvíle, než všechny tyhle ty kroky obrátí proti vám. Víte, ten manipulátor k tomu, aby dosáhl svého, aby vytáhl z vás peníze nebo nechal na sebe přepsat nějaký váš majetek nebo vás připravil o vaše blízké, aby vás mohl ničit nebo týrat. Tenhle ten člověk k tomu, abyste to udělali, abyste udělali něco, co byste se zdravým rozumem nikdy neudělali, tak ten využívá právě ty vaše slabé stránky. Právě ty obrací proti vám. A já se hned tady zastavím. Víte, jaký je rozdíl mezi milujícím člověkem a manipulujícím člověkem? Ten rozdíl je v tom, že když někoho milujete, tak mu přirozeně svěříte svoje nejslabší stránky. Ten milující člověk je nikdy neobrátí proti vám. Naopak, svědomím toho, co vás trápí, se snaží pracovat konstruktivně a chránit vás, pomáhat vám. Zatímco manipulátor udělá přesný opak. Jestliže se mu svěříte s tím, co vás bolí, nebo to na vás vycítí, tak právě to začne dělat. Právě tím vám začne ubližovat. A to je ta manipulace. Takže ten člověk tím, že řekne, hele, jestli teď prosím vás to berte jenom jako bagatelizování, jo, i když i nikomu se to může stát. Jestliže ten manipulátor třeba chce peníze, tak řekne, hele, dáš mi všechny svoje peníze, jinak já tě opustím, pokud máte strach ze samoty. Pamatujete si na to zapisování? Jestliže vím, že máte strach ze samoty, tak vám řeknu, jestli mi nedáte peníze, tak já vás opustím. Tak v ten moment se ve vás rozezvučí alarm a řeknete si, já přece nemůžu být sám, já se bojím samoty. A nemůžu přijít tady o člověka, který od začátku se ke mně choval úžasně. Je to vlastně asi moje chyba, že tady mám takovouhle kamarádku a že držím vztah se svými rodiči a že udržuji vztah se svým dítětem.
To je asi špatně. Já přece nemůžu přijít o tohle nejlepšího člověka na světě. A tak uděláte to, co on chce. Takže ten manipulátor vás vytírá v podstatě přes to, co ví, že je pro vás slabá stránka, a současně si nechává záznamy toho, co vás trápí a bolí, čemu se chcete v životě vyhnout, nechává si to v paměti, aby v okamžiku, kdy si dovolíte, znovu se dostávám k tomu potrženému slovu, kdy si dovolíte toho člověka opustit nebo se s ním rozejít, což je něco nevídaného, manipulátora nemůžete opustit. To by přece znamenalo, že on není schopen v podstatě... Kde to mám? Tady máte manipulaci. Jo? Jak čelit manipulaci? Tohle je manipulace. Nějaký člověk drží nitky, přes které vás ovládá. Vidíte je? To znamená, když ta loutka, jejímž osudem je nechat se vést tak, jak ten manipulátor ji vodí, když se osvobodí, no tak přestává být loutkou. A ten loutkovodič přestává být loutkovodičem. Je to niemand. A tohle si on uvědomí. A proto nemůžete čekat od manipulátora, když ho opustíte, že přestane. On bude pokračovat, možná zhorší svoje jednání, bude vás pomlouvat, představte si všechno špatné. To je jedno, k tomu se ještě dostaneme. V případě, že máte něco společného, třeba máte to společné dítě, tak aniž bych vás chtěl strašit, tak vemte jed na to, anebo se aspoň připravte na to, že opravdu může dojít k manipulaci přes dítě. Proč? No zejména ve chvíli, kdy jste tomu člověku nahráli do hlavy, já chci mít se svým dítětem dobrý vztah. Pamatujete si na ten záznam, který jsem vám zdůrazňoval, abyste ho fixovali? Jestliže jste člověku řekli, že vám záleží na vztahu s dětmi a on byl manipulátor a vy jste od něj odešli, tak v tu chvíli ten člověk začne manipulovat ty děti proti vám, abyste měli špatný vztah s těmi dětmi. Protože v tu chvíli vás znovu začne ovládat. Zejména vidí, nebo od těch dětí slyší, jakou to má odezvu, jak vás to ničí, jak padáte k práškům a k alkoholu, jak se z toho hroutíte. A to je ta nepřímá manipulace, kdy ten člověk z určitého důvodu, které jsme si nastiňovali, ty možnosti, tak má z toho radost. Víte, manipulace je, když člověk má radost z vašich slz, z vaší bolesti. To je ta manipulace. Ten manipulátor žije z vaší bolesti. A tím se dostáváme i k tomu řešení, jak se toho manipulátora zbavit. Já mluvil jsem tady o paní, která mě navštívila, která mi vysvětlovala, jak malé dítě, pokaždé, když se vrátí od tatínka, mluví hodně špatně o té mámě. O té mámě, která se o to dítě stará, která ho má v péči, která na něj nedá dopustit. Ale ten tatínek ví, jak má pracovat s dítětem, pokud je manipulátor. Víte, děti jsou nejsnazší terč pro manipulaci. Proč? No, protože jednak mají důvěru k těm rodičům a hlavně vůbec nespochybňují to, co druzí lidé říkají. Děti totiž ještě nemají rozvinutý rozum nebo to, čemu se říká kritické myšlení. Kritické myšlení je schopnost rozporovat něčí slova. Říct, tati, tohle možná nebude pravda, to, co říkáš. Nebo si to říct alespoň ve své hlavě. To je kritické myšlení. A to člověk nabývá teprve s postupem zkušeností, respektive s náběrem věku. A to znamená, to je většinou v době, kdy ty děti přicházejí do puberty, tak tam už se dokážou vzepřít vašim pokynům a už dokážou mít jaksi svoji vlastní hlavu, jak se říká. Tam už skutečně dochází k náběru toho kritického myšlení. Ale do té doby ty děti jsou spíše emocionální stvoření, ne racionální. Takže u těch dětí ten manipulátor může akorát vyvolat dobrou emoci. To znamená, jemu stačí, když ví, co to dítě má rádo, a jsme zase zpátky na začátku těch vztahů s těmi manipulátory. Oni vědí, co potřebujete. Vědí, co to dítě potřebuje. Chce nové Pokémony? No tak ten tatínek jde koupit balíček za 170 korun. Zatímco ta maminka si to nemůže dovolit, třeba právě i proto, že ten tatínek jí nedává tolik peněz, aby tomu dítěti ty Pokémony mohla koupit.
Takže on vlastně zabije dvě mouchy jednou ranou, ty peníze nedá mamince, ale vezme je a utratí je s tím dítětem sám. A v tu chvíli on je ten, který tomu dítěti přináší dobré emoce. Jeho si to dítě zafixuje jako top of mind, jako toho, kdo mě přináší radost. Ne maminka. A ten tatínek to i využije a řekne, proč ti ta maminka nekupuje Pokémony třeba každý den? Když je máš tak rád, já ti je přece pokaždé tak rád koupím. A to dítě v tu chvíli začne jemu hledat tady takový brouček pochybností a začne si říkat, ona mě ta maminka vlastně nemá ráda. A s tímhle už přijde, ne s otázkou, maminko, proč? On už to ví, vrací se a třeba je i vyzbrojen argumenty od toho tatínka, který řekne, ale teď maminka, podívej se, používá rtěnku, víš, kolik stojí taková rtěnka? Nebo šminky na obličej, nebo když ona nechodí nahá, podívej se, ona má docela drahé oblečení, nebo ona obědvá, kdyby si odpustila ten oběd, mohla by ti každý den koupit Pokémony. Tohle je manipulace s tím dítětem. Já často dostávám otázku, co s tím. Jak se dá vůbec s dětmi pracovat? Víte, ono záleží, kolik těm dětem je. Když ty děti už jsou schopny nějakého vlastního rozumu a kritického myšlení, tak se s nimi můžete bavit o tom, jak se vlastně k vám chovají, jestli si to opravdu zasloužíte, jestli si uvědomují dosah těch svých činů. Ale většinou, pokud to jsou malé děti, tak oni nejsou schopni pochopit ten rozpor mezi maminkou a tatínkem. A v tu chvíli může dojít k tomu, že dokonce oni jsou takzvaně nabrýfované, naškolené od toho tatínka, že už jsou připravené na to, že jim třeba budete něco rozmlouvat. A ten tatínek je na to připraví. On řekne, hele, a jestli tě maminka opravdu nemá ráda, tak bude mluvit proti mně. Ona bude říkat, tatínek je ale zlý. Co pak já jsem zlý? Podívej se, co jsem ti zase koupil. Kupuje si to dítě. A v tu chvíli to dítě stojí proti vám. Já teď prosím vás uvádím ten modelový případ ženy, která je v té situaci té manipulované nebo té oběti. Ale můžete si to otočit, jak potřebujete, podle svého osobního příběhu, podle své osobní zkušenosti. Já, když potkám tyto lidi, kteří za mnou přijdou na setkání, prosím vás, pokud za mnou chcete přijít na kafe, podívejte se na tuhletu stránku firstclass.cz/eventy, eventy se to píše, tam najdete teď ten aktuální event, jak změnit svůj život, přijďte, je to skoro každou středu, tak já se na vás budu těšit. Ti lidé, kteří za mnou přicházejí na to kafe a jsou obětmi manipulace, tak já jim hrozně moc děkuju, že vůbec sebrali odvahu za mnou jít, že vůbec věří v to, že by se třeba něco dalo s tou situací dělat. Drtivá většina z manipulovaných lidí má pocit, že jejich cesta není žádná, že jejich cesta je jenom alkohol, nebo trápit se, nebo skočit pod vlak, když vám nejenom ubližuje ten předchozí partner, když proti vám stojí i přátelé, nebo rodiče, nebo i vlastní dítě, pro které žijete a dýcháte. Já bych si moc přál, abyste mně věřili, že cesta pořád je. Přijďte na to kafe. Protože pochopíte, že se s tím dá něco dělat a velmi snadno. Víte, já když jsem vytvářel tuhletu knížku, která se jmenuje Znovu zrození, jenom tady zdůrazním, je tady 52 postupných změn týden po týdnu. To znamená, ty problémy, které máte, se nedají vyřešit jakoby mávnutím proutku. Ale dá se upravovat svoje vlastní myšlení, chování, vůbec přístup k druhým lidem týden po týdnu. Stačí jenom o tom přemýšlet. Stačí jenom si dát jeden jediný úkol na jeden týden a držet ho v hlavě, postupovat tak. V tu chvíli najednou zjistíte, že ty změny, to překonávání toho svého zvyku nebo té své zarezlosti, zarezlosti v té negativitě, že nevěříte, že něco zvládnete, tak uvidíte, že se to dá postupně měnit a velice příjemně. Já vždycky lidem, kteří třeba tady té mamince, zdůrazňuju, aby se drželi alespoň pro začátek jednoho jediného přikázání, bych řekl. A to snažte se hledat, ale i v sobě,
nacházet nějaké zdroje dobré energie. To znamená, čím víc do vás lidé hrnou různých negativ, neštěstí, bolestí, tím více snažte vyvažovat, tím více snažte věnovat sobě, tím více snažte být s lidmi, které máte rádi, tím více snažte číst nebo sledovat filmy, které máte rádi. Nepřidávejte si ještě víc negací tím, že budete sledovat zprávy a podobně. Snažte se opravdu přemýšlet o tom, co vám dělá dobře. Choďte na masáže, choďte na procházky, jděte na kafe s někým, koho máte rádi, kdo vás povzbudí, podrží. A já vám vysvětlím, proč. Ty důvody jsou tři. První důvod je ten, že pokud se naučíte a vyvažovat, tak se vám podaří zachránit sebe. Věřte mi, že když manipulátor se do vás opře a vidí, že vás něco bolí, tak vás je schopen zničit. On jaksi nemá vůči vám žádný soucit. On nemá žádný soucit ani vůči těm dětem. Je to čisté ego. Manipulace je čisté ego. Člověk, který říká, jenom na mě záleží. Mně je jedno, co se s vámi stane. Já naopak budu šťastný, když ty propadneš do alkoholu, když tě zavřou do léčebny, když ti seberou dítě. Konečně se ti pomstím. A ti je úplně jedno, co se stane s tím dítětem. Takhle uvažuje ten člověk. On se rozhodl vás zničit, pomstit se vám za to, že jste ho opustili, že jste ho neposlechli. To je čirá pomsta. A to, co vy potřebujete na prvním místě, je uvědomit si, že to je manipulátor. Nesmíte, prosím vás, podléhat pocitům, že on mě na začátku miloval, tak to nemůže být manipulátor. To, že na začátku se k vám někdo chová hezky, může být právě ta vějička, ta návnada, aby k vám potom to chování zhoršil. To znamená, vy si v tu chvíli zafixujete. Víte, to je, když jdete po ulici a někdo vám řekne, dejte mi peníze, tak vy k tomu člověku nemáte žádný vztah, vám je to jedno. Když potkáte někoho na ulici a on vám řekne, dejte mi auto, nebo zřekněte se svého dítěte, tak si poťukáte na hlavu. Ale jakmile je to sice cizí člověk, ale vy už jste s ním nějakou dobu a dokonce ho máte zafixovaného jako top of mind, jako člověka, který vám někdy pomohl, který vás někdy podržel. Sice to je minulost, teď už se chová toxicky, ale vy máte zafixováno v hlavě neustále tu minulost. Minulost neexistuje, lidi. Jestliže budete žít z minulosti, z toho, jak se k vám lidé chovali v minulosti, tak budete obětí těch manipulátorů. Protože oni tuhle tu masku sundají. A v tu chvíli vy potřebujete si říct, jo, to je manipulátor. Manipulátor žije z vašich slz. Manipulátor proti vám obrací vaše slabé stránky. Ten, kdo vás miluje, proti vám neobrací slabé stránky. Naopak se snaží chránit. Snaží se vám pomáhat. Snaží se vám posilovat. Manipulátor se vás snaží oslabovat. A to je důležité si uvědomit. Já mám vedle sebe manipulátora. Víte, když si tohleto uvědomíte, tak pak jste schopni si tolik nebrat osobně věty, které ten člověk říká, které vám vzkazuje. Vy najednou poznáváte toho člověka. Vlastně říkáte, no jo, teď je to manipulátor. Jak jinak by se měl chovat, než mě pomlouvat? Vytahovat na mě nějaká stará videa nebo staré fotky, hrozit, že to zveřejní a podobně. Jak jinak by se měl chovat, než manipulovat dítě a moje rodiče? V tu chvíli najednou si proti tomu vypracujete sebeobranu, protože si řeknete, co jiného od něj čekat. Vždyť je to manipulátor. A už to vám pomáhá kompenzovat to, co vám ten člověk působí. A o to menší úsilí vám bude dělat to, abyste, víte, kompenzovali i těmi dobrými zdroji. To znamená, abyste cvičili, abyste se nějakým způsobem snažili jakoby se usmát. Pokud to dokážete, tak zachráníte svoji psychiku a zachráníte i svoje zdraví. Protože tahle ta knížka Znovuzrození, která je mimochodem taky o tom, tak je napsaná nebo sestavená, řekl bych, na základě poznatků psychoimmunologie. To je obor psychologie, který prokázal přímou souvislost mezi stavem lidské psychiky a stavem lidské imunity. Když máte zničenou psychiku, tak to těmi spojenými nádobami zničí vaše zdraví fyzické. Duševní zdraví to není jenom problém psychický. Ono to může zničit vaše zdraví, podlomí to. Víte, když máte stres, dlouhodobý stres třeba,
z nějakého člověka, tak špatně spíte. A to už je najednou ten propis, ten průsak do těch fyzických problémů. Najednou už nemáte tolik energie, špatně se soustředíte, ale chřadnete, špatně jíte. Buď vůbec, anebo naopak rychle dobíráte nějaké jednoduché cukry a podobně. Najednou se nehýbete, najednou v nic nevěříte, bolí vás hlava. A tam už najednou se dostáváte do těch migrén a najednou už je to ten problém, který se může bohužel projevit nějakými velmi vážnými komplikacemi, nějakými velmi vážnými nemocemi. A to jenom proto, že to nekompenzujete. Musíte to kompenzovat, proto vznikla ta kniha Znovuzrození. To znáte, první důležitá věc. Když se naučíte od toho člověka, řekněme, odpoutávat, odpojovat, nebrat si osobně to, co ten člověk říká, věřte mi, že on by se úplně stejně choval, i kdyby na vašem místě byl kdokoliv jiný. Když se naučíte tohle, tak zachráníte sami sebe. Za druhé, vy víte, že jsou vysílání, kdy mám problém být slušný. Tak já teď použiju jedno slovo. Vy, kteří jste citliví, prosím vás, na sprostá slova, tak já vás upozorním tímto znamením, abyste si zakryli uši. Jo? Ale věřte mi, že za druhé, pokud budete v pohodě, pokud si udržíte svoji osobní vnitřní pohodu, svůj nadhled, svoji sílu ve chvíli, kdy vám někdo ubližuje, tak ho naserete. Naserete ho. Protože není nic horšího pro manipulátora, než když mu nevyjde ani nepřímá manipulace. Když on se bude ptát toho svého dítěte, hele, tak co maminka na to, že jsem ti koupil Pokémony a ona ne? Řekl jsi jí, že je kráva, jak jsem ti radil. Jo, řekl jsem jí to, ona nic, smála se. No tak co v tu chvíli to znamená za zpětnou vazbu pro toho manipulátora? No, že je chudák, že je neúspěšný, že další jeho strategie selhala. Víte, manipulace je forma lži. A lhář, to je člověk, který se usmyslel, že lhaní je nějaká výhodná forma chování. Lhaní není náhoda. Stejně jako manipulace není náhoda. Je to rozhodnutí člověka, který si řekl, že to bude asi výhodné. Takže lhář se nikdy nezmění. On jenom bude hledat výhodnější formy lhaní. Když ho přistihnete při lži, tak on se bude snažit jenom vymyslet nějakou jinou lež. Vytlouct tu odhalenou lež nějakou novou lží, abyste mu uvěřili. A stejně to s manipulátorem. Jeho nezměníte, že by najednou se omluvil a řekl promiň Mařenko, že jsem ti ublížil. To nikdy neřekne. On buď se stáhne, což o čem se za chviličku budeme bavit, anebo změní svoji strategii. Řekne si, sakra, když mi ani tohle nefunguje, já musím nějaký silnější kalibr, půjdu přes její práci, budu ji udávat v práci. On nezmění to svoje manipulativní myšlení. On změní jenom způsob, kterým manipuluje. Ale víte, čím déle se budete tomu člověku smát, ne do očí, protože ho většinou přímo neuvidíte, a když jo, a zasmějete se mu do očí, tak ho naserete. Naserete, protože co s vámi má v tu chvíli dělat? A pak je to třetí věc. Pokud budete v pohodě, pokud se odpojíte od toho idiota, pokud si přestanete brát osobně to, co vám říká, pokud si uvědomíte, že to je jeho komplex, jeho problém, který má možná nejenom s vámi, ale se všemi lidmi. A když si uvědomíte, že je tady karma a on na to doplatí, tak zachráníte i to dítě. Víte, když tomu dítěti nebudete odporovat, když to dítě nebudete spochybňovat, říkat mu, že je hloupé, když nepozná manipulaci. Ne, nikdy to neříkejte tomu dítěti. Uvědomte si, že to dítě je teď ve zkušebně, ve studovně. Ono studuje život. Ta zkušenost s tím manipulativním rodičem se mu jednou bude velmi hodit v jeho pozdějších vztazích. Když budete pro to dítě zdrojem skvělých emocí, zatímco ten druhý rodič je zdrojem katastrofálních emocí a ubližování, tak věřte mi, že to dítě předčasně dospěje. Víte, člověk dospěje ne v důsledku věku, že přijde 18. rok a najednou všechno vím. Ne, člověk dospívá a vyzrává v průběhu bolestných zkušeností. Když něco zkazíte nebo prohrajete něco velkého, tak v tu chvíli dospějete částečně.
Protože si uvědomíte, že tohle nemáte dělat. Nebo že tady jste udělali nějakou chybu a proto jste prohráli. Lidé zrají v průběhu osobních proher. A jestliže to dítě se dostane do tohle mlýnku, do těchto kleští, kdy z jedné strany je tady například tatínek, který říká, maminka je zlá, ale on přijde domů a ta maminka není zlá, je usměvavá, je v pohodě, co potřebuji, co chceš, já ti s něčím pomůžu. No tak postupně, není to hned, ale u toho dítěte se začne vytvářet rozum a najednou si začne, jak se vytvářet tou srovnávací metodou, proč tatínku říká, že maminka je zlá, když ona není zlá? Ona mi neubližuje. Proč mi to tati říkáš? A tohle to je cesta k tomu, abyste pomohli tomu dítěti. Takže ta první věc, kterou musíte udělat, je naučit se, ono to zní divně, ale být s tím v pohodě. Protože to není váš problém. Je to problém jiného člověka. Vy nemůžete ovlivnit jiné lidi. Vy nemůžete za to, že jste se zamilovali do člověka, že jste měli dítě s člověkem, který byl manipulátor. Vy jste to nemohli vědět. Vy jste se to dozvěděli až poté, co už třeba to dítě bylo na světě. To není vaše vina. Vy si to nemůžete vyčítat. Vy jste potřebovali projít zkušeností, že i člověk, který na začátku vypadá skvěle, se toto může stát tím největším nepřítelem, ďáblem. S anděla ďáblem. Ale to je špatná definice. Ten člověk se nezměnil z anděla v ďábla. On tím ďáblem vždycky byl. Jenom měl masku andílka na začátku. A ta maska mu spadla. A tím chci říct i to, že nesmíte žít nadějí, že se anděl změní v ďábla. Musíte si uvědomit, že anděl tady nikdy nebyl. Že to byla jenom hra, že to byla jenom maska. Člověk se nemůže stát někým jiným, kým nikdy nebyl. A tohle je to hlavní, co potřebujete vědět. Věřte mi, že i manipulátor je člověk. Ono to tak nevypadá, může vám připadat jako démon. Ale to je zbytečné tohle říkat. Je to chudák. Je to chudák. Je to člověk, který má své meze. A ty meze znamenají, že ten člověk nemůže žít neomezeně bez energie. On potřebuje energii. Tu energii má z těch vašich slz. Takže ve chvíli, kdy vy mu tu energii nedáváte, kdy mu neděláte tu radost, že byste se před ním hroutili a před dítětem hroutili, když začnete být nad věcí, tak on už nebude mít energii. Ano, bude zkoušet z posledních sil jiné taktiky. Ale ve výsledku zmatne. Respektive on nezmrkne obecně. On manipulátorem zůstane, ale najde si jinou oběť, nějakou snažší, nějakou sousedku tam vedle, nebo prostě v práci začne někoho manipulovat. Člověk to je vždycky cestou nejmenšího odporu. Takže si to pamatujte, prosím vás. A uvědomte si, že když narazíte na manipulátora, nejlepší cesta je odpojení. To znamená nebrat toho člověka vážně. Uvědomit si, že to, co vám říká, je jenom strategie. Je to jenom cesta, kterou on se snaží vám ublížit, způsobit nějakou velkou bolest, ze které by o tom potom on žil. A to je to, co si potřebujete uvědomit. Věřte mi, že ty děti, které jsou teď manipulované, to tomu tatínkovi v tomhletom případě velmi ošklivě sečtou. Až budou dospělé, až vyzrají. A to nemusí dlouho trvat. Víte, všichni lháři nebo manipulátoři obvykle špatně dopadnou, respektive oni obvykle špatně dopadají už teď. Já to uvedu a uvádím to rád na příkladu lháře a jeho karmy. Víte, když se lhář usnese, že je možné druhé obelhat a když na to přijdou, tak je snadné se z toho vymluvit. Když si tohleto ten člověk dá do hlavy, tak si musíte uvědomit, že stejně on bude fungovat a přemýšlet ve vztazích jaksi reverzně. To znamená, když jemu někdo něco řekne, tak on nebude schopen tomu věřit. Jak by mohl věřit, když ví, že lidi jsou schopni druhé obelhat a že i to, co vypadá jako ta největší upřímnost nebo ta největší láska, tím se dostávám k té manipulaci, tak ve skutečnosti může být podraz. Jak může manipulátor zažít lásku? Jak může věřit druhému člověku, když ví, že každého určitě jde zmanipulovat? Tohle on si přece říká. Tak jak ten člověk může být šťastný? To je ta karma.
Víte, když máte lháře nebo člověka, který vás podvádí, což je taky forma lži, zrada, tak když on vás podvádí a říká si, já ji klidně podvedu, protože na to se nepřijde a když se na to přijde, tak já to nějak ukecám. Tak co se stane ve chvíli, kdy ta jeho partnerka přijde pozdě večer domů? No on samozřejmě jí nebude věřit, když ona mu řekne, já jsem byla v práci, jsem se zdržela, víš, prostě. On si řekne, Ježíš, ona mi lže. No protože to je to jeho myšlení. Jak by mohl věřit, když on by stejnými slovy teď takhle lhal? Víte, to je obrovská karma, obrovsky těžká karma těch lidí, kteří třeba podvádějí. Oni už nemůžou věřit, protože vědí z vlastní zkušenosti, z vlastního myšlení, že je tak snadné lidi obelhat, podvést, zmanipulovat. Takže to je něco, co ale bych řekl, puste z hlavy, protože ta karma se o ty lidi postará sama. Ona se o ně stará už teď sama. Vy se spíš starejte o sebe. Starejte se o to, když na vás někdo tlačí, vám někdo ubližuje. Ano, já vím, že je to těžké, píšete mi to tady. Je to strašně těžké. Právě proto to ti lidé dělají. Protože vědí, jak je snadné vám ublížit, jak je snadné vás poškodit. A to tím spíše, když vědí, jak, když vědí, co vás bolí. Když manipulátorovi na začátku svěříte, co vás nejvíc bolí, no on to pak začne dělat. V hádkách začne proti vám používat ty nejslabší věci. Když ví, že typicky žena se živila prostitucí, už s tím skončila, ale on ví, že se živila prostitucí, protože mu to svěřila, aby ten vztah byl čistý, aby byl fair, aby o ní všechno věděl. No v té hádce on to použije, protože ví, že to je nejsnazší způsob, jak jí ublížit. Ale co to je za vztah? Co to je za lásku? Kde v hádkách chcete druhému ublížit? To není žádná láska. Manipulace nikdy není láska. Za manipulací nikdy nehledejte lásku. Nesnažte se tomu člověku podbízet. To on právě chce. On chce vyvolat dojem, že vás strašně miluje. Jenom vy jste všechno zkazili. Vy jste ti špatní. A tohle se snaží vyvolat i v těch dětech. Já jsem neodešel od maminky. Ona odešla ode mě. Ona se mnou nechtěla být. Ano, já vím, že jsi viděl, jak jsem jí mlátil, ale ona mě k tomu donutila, víš? Já bych jinak nemlátil, ale to, jak se ke mně chovala, bylo tak strašné. Já ti ani nemůžu říct, miláčku, co mi ona všechno prováděla. Ona mě, chudinku, nutila, abych jí byl. A tím vytváříte v tom malém mozečku u toho dítěte pocit, že ta máma je opravdu špatná a že si to zasloužila. Nedej bože, když to dítě začne samo používat to fyzické násilí proti mámě. Tohle je všechno cesta té manipulace. Tak já jsem tomu samozřejmě věnoval celé jedno vydání toho magazínu. Jak čelit manipulaci, ten magazín je beznadějně vyprodaný. Takže pokud máte problém s tím, že došlo na manipulaci ve vašem vztahu, a teď je jedno jakém, jestli to je manipulace od rodičů, nebo od příbuzných, nebo od kolegů, nebo ať je to od přátel, takzvaných přátel, lidí, které jste měli za přátele, za nejlepší kamarádku, ať je to od partnera, ať je to od vlastního dítěte, od kohokoliv. A vy se v důsledku toho, o koho jde, tak se cítíte obrovsky slabí. Prosím vás, tohle to je vydání, které vám pomůže. Jmenuje se Silné já, slabé já. Jak překonat sami sebe. Je to ukázka, už tady na tom obrázku je vidět, kde je to slabé já, kde je to silné já, jak pracuje mozek, co se s námi vlastně děje v tom okamžiku, když nás někdo manipuluje, když v nás někdo vyvolává strach nebo stres, když máme pocit, že není žádná cesta, žádné řešení. Tohleto vydání je o tom, proč jsme v té chvíli slabí a jak můžeme velice snadno přepnout na myšlení silnějšího člověka, odolnějšího člověka. Všechno to, o čem tady mluvím, ať to jsou ty jednotlivé magazíny nebo ty knížky, ať už je to kniha Lež nebo ta kniha Znovuzrození, všechno najdete, prosím vás, tady. firstclass.cz/shop. Já bych vás chtěl požádat, vy, kteří samozřejmě jste daleko od Prahy, kteří nemáte šanci dostat se na setkání se mnou, na kafe se mnou, což jsou tyhle ty akce firstclass.cz/eventy. Pokud nemáte šanci se tam dostat, tak samozřejmě můžete si ty knížky a ty magazíny objednat touto cestou firstclass.cz/shop.
Když tam napíšete do poznámky zákazníka, tak nějak se to jmenuje ta kolonka, když tam napíšete svoje jméno nebo jméno osoby, které tu publikaci věnujete, já vám mil rád tam napíšu osobní věnování a s tím věnováním vám to pošleme. Takže vám to přijde rovnou domů, už podepsané nebo s věnováním ode mě. Když mi do té kolonky připíšete pár informací o tom člověku, co teď prožívá, abych věděl, jaká slova na začátku té knihy mu pomůžou, kromě toho, že mu pomůže kniha sama, tak samozřejmě pro mě je to docela užitečná instrukce. Ale pokud tam nenapíšete nic, jenom jméno toho člověka, třeba Frantovi, tak já budu vědět podle té knihy, kterou volíte, asi co ten člověk prožívá a něco mu tam napíšu od srdce, tak aby věděl, proč tu knihu má číst a proč mu to pomůže. A pokud tu možnost nemáte, nebo chcete se třeba osobně potkat, nebo chcete si tu knihu osobně vyzvednout a jste přímo z Prahy nebo z okolí a můžete se dostavit do Prahy ve středu mezi 14. a 16. hodinou, tak já prosím vás, každou středu mám tento event firstclass.cz/eventy, je to takové povídání na téma, jak změnit svůj život. Pokud na té akci nebudete, tak ale můžete přijít před tím, mezi 14. a 16. hodinou. Já tam vždycky budu takhle dopředu pro ty lidi, kteří přicházejí z ulice. I na místě si můžou ty knížky nebo ty magazíny koupit, můžeme se spolu vyfotit, pokud chcete. Můžeme samozřejmě vybrat nějakou knihu pro někoho z vašich blízkých. Já tam takhle budu pro kohokoliv, kdo přijde mezi 14. a 16. hodinou každou středu na té adrese, kterou najdete tady v té pozvánce na ty eventy. Takže možnost, jak dostat věnování, je samozřejmě i osobní. To je jenom takový, prosím vás, jenom provozní dovětek k tomu, co jsem tady před chvíličkou říkal. Tak, já se pokusím odpovědět na nějaké otázečky, jestli tady nějaké budou. Poprosím vás jenom, jestli byste vždycky na začátek napsali otázka. Teď tady budou zase stovky komentářů. Já, než bych se tím prohrabal, pročetl, tak by uteklo mnoho vody. Takže bych potřeboval, abyste vždycky začali slovem otázka. Já v tu chvíli pochopím, že se tam mám zastavit. Jenom tady poznámka, tady Viv píše, jestli mohu, samozřejmě můžete. Myslím, že je to o rozhodnutí toho člověka a jeho vlastní malosti. Sám má v sobě spoustu bolesti a živí ho, když ji vytváří druhému a cítí se tak silnější. Já bych to jenom odborně pojmenoval, jakkoliv nemám rád takhle ve vysílání odbornost. Říká se tomu delegace. Delegace zla nebo přenos zla. To znamená v tom člověku někdo. Víte, kdybychom šli po niti života toho manipulátora zpátky, tak samozřejmě vždycky dojdeme k tomu okamžiku porodu, kdy se narodí krásné dítě. Čisté dítě, které by latiníci nazvali tabula rasa, čistá deska, nepopsaná deska. A to, že se ten človíček narozený stane manipulátorem, to není vliv jeho genu. To je vliv prostředí, do kterého se dostane. Může to být vliv klidně někde na učilišti, nebo na koleji, nebo na intru, nebo někde spolužáci například, takzvaní kamarádi, ho můžou šikanovat, třeba toho člověka. Víte, šikanovaný se často stává sám šikanujícím a to proto, že on se tou šikanou naučí, jak snadné je v podstatě zničit člověka, jak je snadné ho oslabit a cítit se přitom silnější. Takže on v momentě, kdy přijdou nějaké mladší ročníky, tak on začne šikanovat ty mladší ročníky s nějakými svými kamarády, protože ví, jak je to snadné někoho učinit slabším. Takže on tímhletím, že na vlastní kůži si zažil to, jak lze slábnout, tak si myslí, že když bude někoho jiného oslabovat, tak se sám bude cítit silnější. Ale to je omyl. Víte, když někoho ponižujete, tak se sami nestáváte silnějšími. A ty druhé samozřejmě činíte slabšími, to jo, ale sami sobě nepomůžete. To je, víte, jako když budete žít v nějaké chatrči a vedle budete mít souseda, který má luxusní vilu. Tak tu vilu můžete zapálit a toho souseda můžete zabít. Ale na vašem vlastním majetku se vůbec nic nezmění. Vy dál budete v té chýši. A to je jenom ten přenesený tvar toho, že člověk žije v nějaké své ubohé chýši, v tom svém těle, v tom svém myšlení. A to, že zničí druhé lidi, toho nezachrání. To naopak ho změní, toho člověka. Protože on se začne bát. Začne se bát toho, když já můžu takhle ublížit někomu jinému, co když někdo jiný teď chce tímhletím svým chováním ublížit mě?
Jak se může manipulátor zamilovat, když ví, že jako láska ve skutečnosti je převlečena nějaká žluklost toho člověka, nějaká zášť, nějaká hořkost, nějaká potřeba mu potom ublížit. Jak se takový člověk může zamilovat? No nemůže. Takže, ale to je to, co tady píše Viv, jenom moje lehká glosa k tomu, co napsala. Tak, Linda se ptá, kdysi před lety mě někdo odmítnul a od té doby mě sleduje v mém zaměstnání v místě bydliště. Trvá to již 7 let, jak se zachovat, rady, typy. Já nevím, co to znamená, že vás někdo odmítnul. Jestli byste měla o někoho zájem a on jaksi v té chvíli se stáhnul anebo řekl, že o vás zájem nemá, to může mít různé důvody, to nemusí být manipulátor. Může to být člověk, který jenom v té chvíli neměl odvahu nebo měl třeba zamotanou hodně minulost. Možná byl třeba, pokud mluvíte o vztazích, já nevím, o čem konkrétně mluvíte, jestli mluvíte o partnerském vztahu a vaší nabídce partnerského vztahu, tak to byl člověk, který si tehdy třeba netroufl, který měl prostě složité ještě vztahy, které si potřeboval urovnat. Možná byl to člověk, který ve vás viděl někoho, na koho si netroufal, protože si říkal, ty, ona je moc krásná, nebo moc silná, nebo moc přísná. Možná se bál, prostě mohl mít sražené sebevědomí. A to potom vede k tomu, že ten člověk si postupně, jak si odvíjí v hlavě ten film, co jsem to vlastně udělal. Proč jsem tak impulzivně třeba zareagoval, odmítl jí. Chtěl jsem být v tu chvíli chlapák, chtěl jsem jí ukázat, že já jsem nad věcí, že ji nepotřebuju. Měl jsem nutkání, jak si oplatit něco ženským. Mě ublížili, tak teď já budu ublížovat jim. Mě 100krát odmítli, tak teď já tuhle tu odmítnu. Ale to je právě to, o čem jsem před chviličkou mluvil. Ten člověk si nepolepší. On si myslí, že si tím saturuje svoje poraněné ego, ale vytváří jenom svoji vlastní samotu. A toho potom může mrzet. A jsou lidé, víte, kteří nemají sebevědomí, takže oni vás odmítnou proto, aby se cítili jako sebevědomější. To se mi to natřel. Ale ono to najednou pomine. A ten člověk si uvědomí, no jo, co se vlastně změnilo v mém životě. Tak Linda ode mě odešla, protože tu jsem odmítl. No a jsem zase sám, takže zase to sebevědomí jde dolů. A ten člověk proto začne chodit za vámi, já pána neznám, jenom tady uvádím jednu z možností, může jít za vámi a jak si, dobrý den, bude chodit před vámi, abyste si ho všimla, abyste zase řekla, já nemůžu kvůli tobě, Béďo, spát, jak si mě odmítl, nechceš ke mně dneska přijít, že bychom si udělali dobrou večeři a Béďa by řekla, je, to mě teda lichotí, ale ne, nechci, samozřejmě, že ne. Já nemám zapotřebí někomu nadbíhat a tak dále. Takže může to být otázka sebevědomí, ale já pána neznám. Jo. Takže možná, že třeba, když vás odmítl, tak mu omylem upadlo do vaší kapsy třeba 100 korun a od té doby vás pronásleduje, aby teda tu 100 korunu z vás dostal. Ale často to bývá otázka právě toho sebevědomí. A tipy, zkuste se s ním promluvit. Když už vás pronásleduje, tak prostě jděte za ním a říct, hele, Béďo, co teda chceš, když jsi mě odmítl. Co je vlastně tvůj problém? Změnilo se něco na té situaci? Proč jsi to tehdy udělal? Víte, možná zjistíte, že ti lidé prostě mají různá zranění v sobě, která vypadají směšně, nechtějí o nich mluvit třeba, ale mohl to být člověk, který byl prostě poraněný z minulého vztahu a nevěřil si ještě na vztahy. Možná nevěřil na to, že možná o vás něco slyšel třeba a tak dále. Je lepší si to říkat do očí, to je můj hlavní tip. Sedněte si s ním a prostě si o tom promluvte. Je to normální člověk, který prostě může toužit po lásce, ale vlivem toho, že ta minulost třeba mu způsobila hodně zranění, tak současně se té lásky může bát. I to se děje. Tak. Děkuju samozřejmě za všechny laskavé tady příspěvky, které tady píšete, já se toho moc vážím. Já se ale budu věnovat, prosím vás, spíš otázkám. Tak, Lenka tady má takovou glosu. A neustále zpochybňování. Nařknou nás z toho, co sami dělají. Jsou to zlí lidé bez svědomí.
Já úplně nejsem schopen paušalizovat takhle lidi. Jo? Ti manipulátoři jsou různí. Nakonec třeba i opravdu mezi dětmi jsou manipulátoři a nedá se říct, že by to byli vysloveně zlí lidé. Jo? Jsou to lidé, kteří jenom podlehli buď nějaké zkušenosti vlastní nebo přesvědčení, že tím zlem nebo tím toxickým chováním nebo srážením lidí, že jako dosáhnou víc. To prostě jsou třeba i mezi politiky, jsou různé cesty, někdo druhé sráží, napadá, věří, že ho to přivede daleko, někdo zase se snaží být slušný a já úplně nejsem schopen rozporovat ty pokusy, protože někdy opravdu se i zlý člověk může stát prezidentem republiky, ale jsou chvíle, kdy to zlo, víte, s tím dobrem vždycky prohraje, protože víte, ono to tak působí a proto se lidé často vydávají tou cestou zla, že zlem vlastně zničíte dobrého člověka. Ale ono to tak neplatí ve chvíli, kdy ten člověk se začne mít rád, což je znak toho dobra, začne si vážit i lidí, které má kolem sebe a kteří mu pomáhají, tak najednou v tu chvíli tihle lidé se pro něj stanou kotvou a najednou to zlo na vás už nemá vliv. Protože jste najednou s lidmi, kteří utvářejí vaše prostředí, kteří vás chrání a to zlo vás prostě už neovlivní. To je obrovská síla, víte, člověka ve smyslu schopnosti odpojit se od toho zla. Samozřejmě, že to zlo, pokud o tom takto mluvíme, těmito slovy zlo, že to zlo má různé cesty, které tlačí na vaše staré bolesti. Když ti lidé si zjistí, kde je vaše slabé místo, to zase se můžeme bavit o politice, samozřejmě, vaší minulosti, můžou si zjistit, kde jste třeba trpěli v dětství, můžou vám to připomínat. To všechno vám způsobuje zranění, samozřejmě. Víte, bolest, kterou cítíte, myslím i tu emoční, nejenom fyzickou, když vás někdo bouchne, ale i tu emoční, když vás někdo zraní slovem, tak to je nevyhnutelná reakce organismu. Vy se nemůžete vyhnout bolesti. Když vám někdo ubližuje, tak vy nemůžete dělat, že to necítíte. Nebo můžete to předstírat, ale ve skutečnosti tu bolest vždycky cítíte. Protože ta bolest je správná. Vy tu bolest musíte cítit. Protože ta bolest vám říká, někdo ti ubližuje, tenhle člověk ti ubližuje. To znamená, je to jenom práce s vlastními emocemi. Když vás něco bolí, nějaké jednání jiného člověka, tak víte, s kým máte tu čest. Ale ten člověk se to snaží otočit. On řekne, já ti ubližu, protože ty seš nedostatečný člověk. Ty mě nemáš dost rád. Kdybys mě měl dost rád, tak já ti nebudu ubližovat. Takováhle pakárna. Tohle to jsou schopni tihleti lidé vymyslet a my jsme schopni tomu věřit. To je nesmysl. Nikdo, kdo vás miluje, vám nebude ubližovat vědomně. Lidé, pokud vám ubližují a milují vás, tak vám ubližují jenom proto, že nevědí, že vám ubližují. Že třeba neznají, jak si vaše pásmo bolesti. Že mi neříkáte, že tohle to vás bolí. Ti lidé, já nevím, se dívají na mobilní telefon večer a píšou si tam a vás to bolí, protože jste zažili v minulosti, že takhle začala nějaká nevěra vašeho předchozího partnera. Ale ten člověk to neví, on nezná ten váš příběh. Právě proto je strašně důležité na začátku vztahu si promluvit o tom, co jsme zažili i bolestného. No jo, ale to je příležitost pro ty manipulátory. Ale je to nutné. Je nutné si na začátku říct, prosím tě, já nechci, abys mi ve vztahu dělal nebo dělala tohle. Mě tohle to bolí, nedělej to. Ale musíte současně si ponechat určitou emoční rezervu, určitý emoční odstup. Protože toho člověka teprve poznáte. Vy nevíte, jestli, když říkáte někomu, tohle mi nedělej, protože mě to bolí. Vy nevíte, jestli to říkáte milujícímu člověku nebo manipulátorovi. On se jenom zdá jako ten nejlepší partner pro vás. Ale to se teprve ukáže. Takže je důležité zachovat si, víte, nejenom tu plnou zamilovanost, ale taky tady, to, co máte mezi těma dvěma ušima. Ten rozum je dobré si taky zachovat. To znamená brát to trošku s odstupem. Říct si, já toho člověka teprve poznám, já ho miluju, záleží mi na něm, udělám pro něj cokoliv. Ale teprve poznám, jestli ten člověk mi neublíží. Jakmile tomu člověku svěřím nějaké slabé místo a ten člověk mi právě tím začne ubližovat, tak vím, že nejsem s milujícím člověkem, že jsem s někým, kdo mi prostě chce ublížit, kdo ví, jak mi může ublížit a zneužívá to, co jsem tomu člověku řekl nebo řekla. Jo, takže to je jenom takový dovětek k tomu klasický. Prosím vás, je to srozumitelné,
to, co říkám. Dejte mi tady, prosím vás, jenom krátkým komentem najevo, jestli to, co říkám, je pochopitelné pro každého z vás, jestli nepotřebujete něco vysvětlit samostatně. Samozřejmě, prosím vás, pokud to, co říkám, vám dává logiku a potřebujete o tom vědět víc, do větší hloubky, využívejte, prosím vás, ty magazíny. Využívejte samozřejmě i tu knížku Znovu zrození, protože podívejte se, jak je tlustá. Je to 344, mám pocit, stran. Takže já tady nemůžu teď vychrlit 344 stran. To, co jsem vám řekl, je možná tak na půl straně z té knihy. Takže pokud chcete víc, podívejte se tam. Tak. Tak tady je od Báry samozřejmě potvrzení toho, co já jsem říkal, že trvá dlouho, než poznáte, zda je to člověk milující nebo manipulátor, a její osobní zkušenost s tím. Děkuji samozřejmě za všechny osobní zkušenosti, které tady zde zdůrazňujete. Tak, Marcela se tady ptá, kurz, jak nastavit hranice, už není skladem. Já se přiznám, že nejsem skladník. Takže ta otázka na mě asi není přesná. Říjte se, prosím vás, tím, co je napsáno v tom shopu. Jo? Co je napsáno tady na té adrese firstclass.cz/shop. Pokud není skladem, znamená to, že už je to vyprodané. Ty magazíny, ty kurzy jsou vytvářené tak, že my je nedotiskáváme. Je vždycky určitá vytištěná část a ta je tam k dispozici, dokud se neprodá. A v momentě, kdy se prodá, tak už se vytváří zase další kurz. Jo? Takže to je rozdíl oproti knihám, které jsou k dispozici pořád. Jo? Takže prosím vás, využívejte ty kurzy, dokud jsou. Jo? Tak. Děkuju samozřejmě za milá slova. Tak tady Kateřina, jenom je to srozumitelné, ale když mu řeknete, že vám něco vadí, tak řekne, že na něm vidíte jenom to špatné. Víte, asi by chtělo v tom vztahu mít člověka, který je schopen racionálně myslet. Když někomu vytknete něco, tak to neznamená, že na něm vidíte jenom to špatné, ale že v této chvíli mu jenom říkáte něco špatného, třeba o čem chcete mluvit. Neznamená to, že na něm vidíte jenom to špatné. Můžete říct současně, hele Bohouši, samozřejmě vidím, že jsi hezky učesaný, tak jsi jako úžasný kluk a jsi na mě hodnej, ale tohle to mi vadí, co děláš. Nedělej to, protože mě to bolí. Neříkám to kvůli sobě, říkám to kvůli tobě. Protože když v tom budeš pokračovat, tak mě to bude pořád bolet. A já si jednoho dne můžu položit otázku, proč jsem ve vztahu, kde mi někdo ubližuje. Ačkoliv ví, že mi to ubližuje. Jo, takže to je jenom informace. Ten člověk nechápe v podstatě podstatu vztahu. Protože my, když někomu říkáme, co nás bolí, tak to neříkáme proto, abychom ho kritizovali. My to říkáme proto, abychom ho informovali o tom, prosím tě, tohle mě ubližuje. Víte, když jste s někým, kdo vás má rád, a on vás chytí pod krkem a třeba vás dusí, tak pokud vás má rád, tak by měl přivítat. Když mu řeknete, hele, já se už docela dusím, za chvilku už tady nebudu, tak on by měl říct, Ježíš, promiň, nezlob se, já jsem nevěděl, že tolik tlačím. A než začne říkat, ty mrcho jedna, ty mi furt něco vyčítáš. Ne, my to prostě používáme jako informaci. Víte to, bez toho, abyste člověku řekli, že vám něco vadí, že vás něco bolí, tak ten vztah nemůže fungovat. Ten druhý člověk potřebuje vědět, co vás trápí, aby vám s tím pomohl, aby vlastně skutečně naplnil obsah slova vztah. Vztah je k tomu, aby si dva lidé pomohli s něčím, s čím by si sami možná nepomohli. Takže my potřebujeme se svěřit, hele, prosím tě, já mám tenhle problém, pomůžeš mi s tím? A neznamená to, že ve chvíli, kdy říkáte, prosím tě, ty si mi slíbil, že mi s tím pomůžeš, nepomáháš mi, tak to neznamená, že tomu člověku, že na něm vidíme to špatné. Možná, že on jaksi tím se dostane k vysvětlení, proč nám s tím nepomohl. Promiň, miláčku, kačenko, já jsem ti chtěl tolik pomoct, ale vlezlo mi do toho něco jiného. Nezlob se, tady máš kytičku jako omluvu a já ti pomůžu za chvilku. Nezlob se, prosím tě. Jo? Zkrátka je to o komunikaci. Když budeme mlčet ve vztahu, tak ten vztah se rozvíjet nebude, protože nebudeme vědět, co druhý prožívá. On nebude vědět, co my prožíváme a budeme jenom dva cizinci vedle sebe. Nebudeme vůbec jeden pár. Lidé spolu musí mluvit i o nepříjemných věcech, aby zjistili, že v tom druhém mají správného partnera. Jestliže já řeknu, hele, mě něco bolí a svěřím se s tím tomu druhému,
tak já v tu chvíli zjistím, jestli mám opravdu správný vztah. Protože ten člověk přece by měl ocenit, říct, Ježíš, děkuju, že mi říkáš, že ti můžu s něčím pomoct, protože díky tomu, že ti pomůžu, alespoň tebe přesvědčím o tom, nebo znovu v tobě obnovím to přesvědčení, že jsem na správném místě, že seš se mnou vedle správného člověka. Takže každý problém je v podstatě příležitostí pro vztah. A to, pokud si to ten člověk bere osobně, že říká, prosím tě, ty na mě vidíš jenom to špatné, to je trošku, že je mimo v podstatě. Já bych to řekl, abych ho nějak neurazil, ale jenom, že asi potřebuje slyšet současně, nebo si můžete i napsat papírek, kam napíšete dobré věci člověka, špatné věci člověka, respektive co vám pomáhá, co vám imponuje a co vám třeba vadí na tom člověku. Aby ten člověk viděl, že opravdu mu zmiňujete obě ty věci, že jste schopni toho člověka i pochválit, ale současně, že jste schopni ho upozornit na nějakou rezervu, což je v jeho zájmu, aby tu rezervu odstranil, protože bude v tu chvíli lepším člověkem. Takže víte, on je to takové spíš jako o vztahovačnosti člověka, že si myslí, že kdykoliv ho upozorníte na chybu, tak vlastně mu tím říkáte, jak je špatný. Ne, kdykoliv ho upozorníte na chybu, tak mu říkáte, že je člověk, protože člověk dělá chyby. Ale člověk taky je schopen ty chyby odstraňovat. Neznamená to, že jednou bude bez chyb, ale znamená to, že těch chyb bude míň, respektive bude dělat nové chyby, bude se ale posouvat. To je to klíčové. Takže mě, když někdo řekne, hele, pane Kasanovo, tady mělo být tvrdé i a ne měkké, i tak já tomu člověku děkuju. On na mě nevidí nic, jakoby něco špatného. On na mě vidí to, že jsem udělal chybu, tak já to opravím. A děkuju mu za to, protože díky tomu si můžu třeba dávat větší pozor na to, jaké napíšu nebo řeknu, i jestli měkké nebo tvrdé. Naštěstí v mluvené řeči se to nerozpozná. Tak děkuju samozřejmě za milá slova. A než tady vždycky najdu otázku, tak se nezlobte za zdržení. Zuzana, ten s tím se manipuluje, to nevnímá, vidí to okolí. Jak mu to vysvětlit, o co se jedná, když to nechce slyšet? Víte, to je složitá věc. Když je člověk manipulovaný nebo zmanipulovaný, tak samozřejmě je ve vlivu toho člověka. Tady. Jo? Když řeknete téhleté paní, prosím tě, hele, Růžo, máš provázky, nitky? A ten člověk tě ovládá a Růža řekne, nemám provázky, to já vlastně chci se takhle chovat, já se chci vlastně takhle hýbat. Tak někdo řekne, že ten člověk má vymytý mozek. To jsou hodně jakoby té nepochopení toho, té situace. Víte, být obětí manipulace není nikdy snadná věc, protože ten člověk pracuje s vašimi emocemi. On pracuje s tím, že vy ho máte zafixovaného jako zdroj těch nejlepších emocí. A ve chvíli, kdy on se změní, to znamená, že začne být zdrojem špatných emocí, tak vy si ale začnete říkat, že to je vaše chyba. On vám to i říká. Já jsem tě tak miloval. A najednou vůči vám ochladne. A vy se ptáte, proč jsi ochladl? A ten člověk řekne, no protože ty si mě nevšímáš. Nebo ty seš víc tamhle v práci, nebo seš a tak dále. Začne vytýkat určité věci, které jsou třeba i reálné. Začne říkat, ty se mnou třeba méně spíš, nebo moc se mnou spíš. A v tu chvíli, teď odhledněme prosím vás od meritu věci, jestli je to pravda nebo ne. Důležité je, že ten slovník je o tom, že on se změnil, ale vaší vinou. Že vy jste něco pokazili. Tím, že s ním málo nebo moc spíte, tím, že se víc věnujete kamarádkám, máte víc svého času a podobně, tak tím způsobí to, že vy začnete přemýšlet o těch věcech tak, že kdykoliv on je nespokojený, tak je to vaše chyba. A na tohle je taková kolej, taková drážka, ve které my se pohybujeme už od malička. Když přijdeme domů a rodiče jsou rozčileni na nás, my vůbec nepochybujeme o tom, že to je naše chyba. Nás vůbec nenapadne, že by ti rodiče mohli mít problém v práci, že by přišli rozhození v práce. Když na nás táta řve, když vytáhne, u nás vždycky se zachrastilo v kuchyni s takým šuplíkem, kde byly vařečky a já už jsem viděl, že je zle. A už jsem jenom přemýšlel, co jsem zkazil.
Ani jsem to nevěděl, co jsem zkazil. Najednou mě táta ohnul přes koleno a mlátil mě. A já jsem si říkal jenom, co jsem zkazil. A protože jsem neznal odpověď, ten táta mi to řekl. Ty lumpe, ty jsi tady dneska nevysál. A já jsem řekl, já jsem tady vysál. A on řekl, tak si nevysál pořádně. A nevěděl jsem, že táta přišel naštvaný z práce, že hledá jenom nějaký hromosvod, do kterého by se trefil. Že i kdybych to vysál 100krát, tak vždycky řekne, že to není dostatečné. A tím jsem se naučil tehdy, že je tady nějaký jiný člověk, které se říká odborně autorita, a ta rozhoduje, kdy já jsem dostatečný a kdy ne. A tohle je ta kolej, po které my se potom pohybujeme v dospělosti. Že jakmile někdo na nás začne působit jako autorita, začne říkat, hele, podle mě ty mě nemiluješ dostatečně. Kdybys mě milovala, Zuzánko, dostatečně, tak uděláš tohle. Tohle ale ten člověk jakoby říká z pohledu autority a vůbec to nemusí být autorita, nemusí to být pravda. To je jako kdybych teď řekl, Zuzánko, jestli mě máte ráda, tak teď půjdete k účtu a přepošlete mi všechny svoje peníze. Si řeknete, ten Casanova se zbláznil. No ale ten člověk na vás takhle působí jako autorita. On říká, já si myslím, že nejsi dostatečná. On se chová vlastně jako ten rodič, který vám dával najevo, že nejste dostateční a vy jste v tu chvíli automaticky přijali, že nejste dostateční. A přitom to nemusela být pravda. Tohle je ta manipulace. V podstatě i ta výchovná manipulace. Že ten rodič se staví do role autority, kde říká, tohle je pravda, ačkoliv to nemusí být pravda. A to dítě to musí přijmout. Musí, jinak dostane výprask. A tohle se potom děje i v těch dospělých vztazích, kdy vy musíte přijmout, že děláte chybu, že něco, buď to uděláte jinak, nebo ten člověk vás opustí. A to už jsou zase jiné takové syndromy, které my máme historicky, kdy máme strach z opuštění a ze samoty. To je něco, co zase popisuju hodně v knížkách, abyste pochopili, jak si s vámi třeba ti lidé hrají, tak to popisuju v této knize Znovu zrození. Takže ten člověk, milá Zuzánko, který to z vašeho pohledu nechce slyšet, on je přesvědčen vnitřně o tom, že dělá chybu. On je přesvědčen, že je nedostatečný, že ten druhý je v právu, když ho mlátí. To je ta manipulace. Víte, když řeknete, ten manipulátor je ale špatný člověk, tak ta manipulovaná osoba to vůbec nepřipustí. Co ty víš o něm, že je špatný? To není špatný. Víš, jak my jsme se měli vždycky rádi a on mě určitě miluje. On mi to říká, že mě miluje, ale mlátí mě proto, že jsem něco pokazila. On mě miluje, ale mlátí mě. Nesmysl, prostý nesmysl. Ale ten člověk to nechápe, protože je uvnitř v zajetí těch emocí, je na těch šňůrkách a on k tomu musí dojít sám. Víte, vy když budete mluvit s člověkem, budete ho přesvědčovat, tak pokud má skutečně zdatného manipulátora po svém boku, tak ten ho na to upozorní. Ten manipulátor s ním nikdy nepůjde do žádné poradny. Ten manipulátor nikdy nedopustí, aby ta oběť šla k psychologovi, protože by ten psycholog mohl zničit celou tu práci toho manipulátora. Proto manipulované osoby, a já jsem o tom mluvil na začátku, nechodí na setkání se mnou, protože nevěří, že tomu tak může být. Nevěří, že můžou jaksi se dozvědět něco jiného, než že budu očerňovat jejich partnery. Já je neočerňuju. Já jenom ukazuju, hele, myslíte si, že ten, kdo miluje, spíš ubližuje nebo neubližuje? Já nevím, já nechci za toho člověka odpovídat, nechci ho někam sunout. Myslíte si, že láska má bolet? Nebo to, co bolí, není láska, ale je jednání nějakého konkrétního člověka? Myslíte si, že když od někoho slyšíte, že za nic nestojíte, takže je to pravda? Co když teď vás odvedu k jinému člověku, který vám řekne, že jste úžasní? Že nejste žádné nuly, že jste jedničky. Co budete potom dělat? Víte, tyhle ty osoby, které jsou manipulované, tak třeba psychologie, nechci to tady příliš rozebírat, protože se s tím hodně zabývám v těch knížkách, tak abych neopakoval něco, co si můžete přečíst. Ale s tou manipulovanou osobou se pracuje velice snadno ve chvíli, kdy ona přistoupí na nějakou formu rozlišování. To znamená, kdy třeba je ochotná právě přijít třeba na setkání se mnou a já jí ukážu nějakou jinou osobu, která najednou postaví do kontroverze, do konfliktu, to, co o ní říká ten manipulátor. Když manipulátor říká, že jste staří,
hnusný, že vás už nikdo nebude chtít, že máte strašně vrásek, že máte být rádi, že jste s ním, abyste od něj neodešli, proto to říká. No tak já vás vezmu k někomu jinému, kdo řekne, ty seš kočka, to je už jasný, jako, jak je možný, že vůbec si tě někdo neváží. Takhle zlatá ženská, která dokáže uvařit, poklidit, pomilovat, dokáže prostě být veselá, dokáže to být skvělá společnice, modelka, která dokáže být v pohodě, která dokáže sama sebe jaksi uživit, chodit do práce, která se postará o děti. Jak je vůbec možné, že tobě někdo řekne, že seš nula? A tohle je to jako u těch dětí. Já jsem o tom mluvil před chviličku. Víte, když ty děti začnou najednou rozporovat, začnou si vytvářet to kritické myšlení, začnou si říkat, no jo, proč ty mi říkáš tady Milouši, že jsem nula? Když já jsem se teď začala scházet s nějakým tamhle kamarádem a ten říká, že jsem skvělá. Jak je to možný? Tohle je samozřejmě to neštěstí pro toho manipulátora. Pro toho manipulátor se vás snaží připravit o všechny kontakty kolem. Chce, abyste nechodili do práce. Chce, abyste byli u něj, abyste byli co nejvíc s ním, aby vás někam zavřel do sklepa. Protože v tu chvíli přijdete o styk s realitou. Najednou žijete jenom v té bublině, kterou vám nafukuje ten manipulátor. On vám říká, kdo jste, a vy to automaticky přijímáte. Tohle je vlastně bublina, v jaké vyrůstají děti zpočátku, než najednou poznají jiné vztahy a kamarády a jiné rodiče a najednou vidí, že všechno může být jinak. Takže ten trik toho manipulátora je to, že vás uzavře do bubliny, jo, ve které vás drží a říká, že nestojíte za nic a že vás opustí. A když vás opustí, tak zemřete sami a budete zničeni a nikdo vám nepomůže. Tyhle ty keci, které nejsou pravda. A já vždycky třeba, protože někdy se potkám takhle s tou dvojicí, tak říkám, tak jo, tady říkáte, že ta paní je ošklivá a neschopná, tak já bych si ji vzal, s dovolením bych si ji vzal, můžu? A mně připadá skvělá. No a to v tu chvíli ten manipulátor vybuchne. Nebo když se snažíte jakýmkoliv jiným způsobem rozporovat toho člověka, tak on prostě chce, aby bylo po jeho, aby platila jeho pravda, protože tou pravdou může toho člověka ovládat a ovládá ho strachem. Vždycky, když chcete ovládat člověka, tak použijte strach. To je to nejlepší. Zatímco já se snažím spíš těm lidem dávat naději, snažím se jim říkat, hele, to, že někdo říká o vás něco, nemusí být pravda. Stačí se zeptat jiného člověka, jestli je to pravda. To, že si vás jeden člověk neváží, neznamená, že si vás neváží nikdo další. Může si vás vážit kdokoliv další. Jenom mu dejte šanci. Zkuste z té bubliny vylézt a mít nějaké kamarády. Proto jsem mluvil o jiných lidech. Protože ti jiní lidé se najednou můžou chytnout za hlavu a říct, jak to s tebou jedná ten tvůj partner. Ty seš úžasný člověk, já tě okamžitě chci, já takového člověka potřebuju. A nejvtipnější v uvozovkách na tom je, že ty manipulované osoby, když takhle prozřou, tak jsou vynikajícími partnery. Váží si najednou člověka, který se k ním chová dobře. Jsou to naprosto loajální lidé, nechtějí nikdy z takového vztahu odejít, protože se cítí skvěle po boku někoho a bojí se někoho horšího. A to je prostě ta klíčová zkušenost, kterou si ten člověk z té manipulace odnáší. Takže prosím vás, jak si znovu říkám, neproklínejte zkušenost s manipulací. Ona se vám bude hodit v životě. Ale potřebujete si přestat brát osobně to, co vám ten jeden člověk říká. Je to lež, to, co vám říká. Manipulace je lež. A vy jí nesmíte věřit. Je to, zase bych se mohl dostat k politice, jak má se člověk uzavře do nějaké bubliny, nějakého společenství, nějaké komunity, která si posílá nějaké články, tak samozřejmě začnete žít v těch lžích. Ale jakmile propíchnete tu bublinu a vykouknete ven a řeknete si, je to opravdu tak, tak najednou zjistíte, že to může být všechno trošičku jinak. Já vám chci moc poděkovat za to, že jste mi věnovali hodinu a 20 minut. 80 minut vašeho času. Moc si toho vážím. Děkuju za všechny vaše poznámky, podněty, komentáře, otázky. Děkuju za, tady mi popisujete různé osobní zkušenosti. Moc si toho vážím, když se takhle otevíráte. Pokud chcete si o tom promluvit osobně, ne za účasti dalších 1200 lidí, ale chcete si o tom promluvit osobně, prosím vás, přijďte na setkání. Věnujte mi ten čas.
přijeďte do Prahy. Věřte mi, že já to mám od Prahy přesně 4 hodiny cesty. Přesto do té Prahy jedu, protože je to pro mě důležité, abych se s vámi viděl, abych cítil vaši energii, abych si nenechal od vás nalhat přes písmenka, která mi píšete. Já si mám vlastně v pohodě, pane Casanovo, a přitom se v pohodě nemáte. Já vás musím vidět, protože já nevěřím slovům. Já potřebuju vidět i emoce toho člověka, abyste mi nelhali. Takže potřebuji vidět tu realitu. I když je smutná, i když je mizerná, i když teď ten život pro vás je pod psa, tak já potřebuju, abych věděl, kde je vaše výchozí pozice, abychom s tím mohli pracovat. Proto přijďte na to setkání. Teď nevím, jestli tady nedoporučuji něco, co už je vyprodané. Jo, takže berte to prosím jenom s rezervou, možná, že ta setkání už nemají žádné termíny. Tak přijďte na to setkání. Pokud vám jde o to jenom ode mě dostat nějaké věnování nebo podpis, nebo se chcete vyfotit, tak před tím eventem můžete přijít normálně z ulice mezi 14. a 16. hodinou, teďka ve středu. To místo, kam přijdete, se jmenuje Space Cafe, spacecafe.cz. Tak tam probíhají ty eventy, tam probíhá i tohleto setkání, řekněme, za účelem podpisu věnování, pokud chcete. Na místě si můžete přímo koupit ty knížky nebo ty kurzy, takže nemusíte je předem objednávat, ale když je předem objednáte, nevadí to, tam si je můžete osobně vyzvednout. A pokud samozřejmě tu možnost nemáte, tak já se na vás budu těšit v nějakých jiných městech, protože už teďka se vytváří kalendář na celý rok, takže se můžeme třeba potkat v průběhu tohoto roku. A potvrzená místa jsou Karviná, Brno a u Pardubic někde, takže to se postupně rozvíjí, je tam nějaká Praha ještě a tak dále, ale já to ani nemám všechno v hlavě. Chci vám moc poděkovat za to, že jste si znovu na mě udělali čas. Doufám, že to pro vás mělo smysl. A pokud vám dávalo logiku to, co říkám, prosím vás, věnujte pozornost těm knížkám i těm magazínům, protože je pro mě důležité, aby to, co tady nakousnu a to, co možná jen tak přeslechnete, nebo to najednou, co si uvědomíte, že by mohlo pomoci někomu jinému, tak abyste si uvědomili nebo abyste chápali, že ta pomoc tady je, že můžete někomu jinému opravdu pomoct v nějaké těžké situaci, což je třeba právě ten střet s tím manipulátorem. Já nechci tady strašit nikoho, ale ty situace někdy končí opravdu fatálně. A někdy lidé, kteří se dostanou do těžké manipulace někým blízkým, tak se jim zhroutí svět. Ještě nedej bože, když je to znásobeno o manipulaci třeba vlastním dítětem. V tu chvíli ti lidé mají pocit jenom, že to nemá žádné východisko. A přitom to východisko je prostě na dosah ruky. Někdy je přímo i v jejich nitru, takže je přímo v nich. Oni se rozhlížejí kolem sebe, říkají, kdo by mi pomohl, ale jim pomůže jaksi jejich vlastní bytost. Jenom někdy potřebují vědět jak, potřebují se od něčeho odrazit, potřebují nějaký první dobrý pocit. Takže vy, kteří chodíte na tahleta setkání, tak víte, že já vždycky na začátku chci ve vás vytvořit první dobrý pocit, nějakou první naději, první nějaký záchytný bod, kterého se budeme držet. Což je třeba to, že si hned s vámi dohodnu tak, pokud to vyřešíme a vy budete šťastní, jak to oslavíme? Jak to oslavíme? Můžu navrhnout, kam vás já potom pozvu? Budete se mnou potom na oběd nebo na večeři? Protože chci, abyste pochopili za prvé, že ta šance je. Že já vám nebudu věnovat čas ve chvíli, kdy je to beznadějné. Já vám vždycky věnuju čas, protože vím, že to má smysl. Ale za druhé, abyste se měli na co těšit. Neříkám, že oběd se mnou nebo večeře se mnou je něco úžasného, možná mlaskám nebo srkám, já nevím, ale je to prostě už potom pro vás ta odměna za tu práci, kterou vy uděláte. Ne já. Já vám pomůžu, já vám naznačím, co všechno můžete dělat, ale ty kroky budete dělat vy. Jako když se dítě učí jezdit na kole. Já vám řeknu, jak to máte dělat, ale vy to musíte odmakat. A víte proč? Abyste věděli, že vy to dokážete. Vy to dokážete, vždycky to dokážete. Vždycky ty kroky jeden za druhým uděláte. O tom je vlastně tahle ta knížka. To je 52 postupných kroků. Nic víc. Já vám jenom říkám, co máte dělat. Vy to zvládnete. Už první den to zvládnete.
ale já potřebuji, abyste vydrželi i těch dalších 6 dní, celý ten týden, abyste dělali tu jednu jedinou věc, abyste si ji zažili pod kůže. A nejenom zjistíte, že to všechno jde, že to je snadný. A potom mě začnete srát tím, že mi napíšete, pane Kasanovo, my vám děkujeme. Nechci, abyste mi děkovali. Chci, abyste si stoupli před zrcadlo a tam poděkovali tomu člověku, který to rozhodl, který za mnou přišel, který mě poslouchal, který si ode mě něco přečetl, který udělal ty kroky, který změnil svůj život. To jsem nebyl já. To jste vždycky jenom vy. Uvědomte si to. Uvědomte si, koho v sobě máte. Že tam je nějaké dítě ve vás, kterým jste byli. Podívejte se na staré fotky do starých Alp. To jste vy pořád to dítě. Akorát trošku zvětšilo se nebo trošku zestárlo samo sebe. Ale pořád jste to dítě. Pořád tam je duše, která chce být šťastná. A moje práce není jiná než ta, že vám chci ukázat, jak toho jde dosáhnout. Abyste byli v pohodě, abyste se zbavili všech těch zbytečných břemen. To je klíčový přívlastek. Je to zbytečné. Zbytečné starosti. Zbytečně se zabýváte lidmi, kteří za to nestojí. Přestaňte se trápit pro lidi, kteří se netrápí pro vás. Přestaňte se trápit pro idioty, kteří vámi manipulují. Hoďte je za hlavu. Najednou zjistíte, že jsou tady jiní lidé. A s těmi jinými lidmi je tady jiný život. Jiný každý den. Najednou se začínáte těšit na každé ráno, na každý telefonát, na každý výlet, na každé setkání s člověkem, který vás jenom má rád. Má rád znamená, že vám neubližuje. A najednou máte vedle sebe dvě osoby. Jedna vám ubližuje a jedna vás má ráda. A je to těžká volba pro mnoho lidí, pro koho se rozhodnout. Mám být s tím, kdo mě ubližuje, nebo s tím, kdo mě má rád. Já vám nemůžu napovídat, ale třeba pochopíte, kdo je ta správná volba. Mějte se moc hezky, děkuju. A pokud jste nějakou z těch pasáží přeslechli, řekněme, nebo si to chcete pustit celé ještě jednou, tak já to za chviličku uložím na facebookovou stránku firstclass.cz a na YouTubeový kanál firstclass.cz, kde máte archiv všech živých vysílání, respektive jejich záznamů. Tak jo, budu se na vás moc těšit, ať už za týden u dalšího nedělního živého vysílání, nebo ve středu, pokud budete chtít, tak přijďte na kafe, třeba si nechat podepsat knížku nebo poradit si s výběrem nějaké vhodné knihy pro někoho, jako dárek třeba, jestli máte někoho rádi k Valentínu, tak já vám rád pomůžu a vypíšu vám tam věnování, anebo přijďte samozřejmě na ten středeční event, a který trvá zhruba tak 4-5 hodin povídání. Tak jo, mějte se moc hezky a ještě jednou moc si vážím toho, že jste si na mě udělali čas. Mějte se hezky a ahoj.